Dneska jdeme dělat special limitovanou edici Kit Kvadotu. Vypadá to jako Oreo. Mám splín. To vypadá jako kdyby jsem setřela prach a dala do toho máslo. Možná nějaký monstrum to vypadá. Ty jo, jsem to asi přešlehala, ale už to vypadá víc hnědě než černě. A jdu to teda teďka přelejt do předpřipravený, částečně vymazaný a částečně vyložený dortový formy. Já mám moc velkou dortovou formu, ale věřím, že to trošku vyleze a bude to dobrý. Oh yeah, druhý den ráno, dobře, možná dopoledne spíš, kde se pokračovat. Poledne, 11.54, je. Okay. Je poledne, tak pardon, okay. Poledne. Skoro poledne. Jdu vydlabat teda korpus a dotáhnout to konečně. Mně to přišlo úplně jako na to obrázku jiný. Lásko, tady to se takhle vydloube, dá vedle, tam se dají banány, na to se dá ta směs smetany s vodou, pak se to zase zakydá tím, tady to bude rozdrobený potom nahoru. Jsi tak nikdy nedělal kackový dort, jo? Nechceš to rozpolit a nechceš to tady takhle udělat? Maky rádce. Tak jo, myslím, že hloubš bych jít neměla. Je pro mě tady jednodušší rozpolit banán hezky ještě ve slupce a pak tam teda kydnout. Postupujeme dál podle návodu, až na to, že teda nemám klasický ruční šlehač, protože mi ho Honza nechce dovolit. To není pravda, řekl jsem, že je zbytečný, ale to, a že tady v tomto bude blbě, to jsem teďka říkal, že to není pravda. Dobře. Kurňa, to je dobrý, teď tam ještě hodím čokoládičku, naposledy vyšlehám, to je to tam dát, a vydrží to asi půl hodiny, ještě on zase žije podle mě. Ty jo, jaký banánovej, sladkej. Krémík s čokoládičkou, tak dobrutka. Ale není to tak černý, jako to je na tom obrázku. To nemá, ale furt je to dobrý, je to hodně hnědý. Dobrý. No, je to až nebezpečně dobrý. Takový to, když rozjedete nový anime a začnete koukat od druhého dílu, vůbec vám to nepřijde. Protože ono to jako, asi úplně nechyběl ten první díl. Jestli to se tam neměl... Bylo to takový zmatený, bylo to takový... Bylo to jako, jako rovnou, že tě to hodilo do děje, že jo, že to bylo jako zvláštní, ale to se občas stává u anime, to vysvětlí potom. No, tak jsme vynechali první díl, jsme říkali, cože už třetí díl, ale jsme koukali první. To výborný. S láskou, udělal jsem ti dobrý dotík. Ty báho, zítra mám 35. narozeniny, takže samozřejmě tomu předcházelo minimálně 14 dní takového splínu a toho, že se nic nikam nehejbe, že je furt nějaká forma covidu a všechno je prostě zabržený. Na pozadí mi docela řve Uncharted. Každopádně, myslím si, že se dostávám z toho nejhoršího. Zítra snad se odrazíme a zase to bude dobrý. Já mám radši přece jenom ty lichý roky než ty sudý. Dneska mě celý den bolí hlava. Byli jsme v podstatě trošku na vzduchu nakoupit v Globusu. Ale zastavili jsme se i v Albi pro nějaký svíčky. Jsem původně chtěla svíčky, ale našli jsme tam víc než jenom svíčky, ale udělal mi to radost. A věřím, že prostě to bude zase dobrý. 35, prostě to ještě není taková hrůza, ne? Není? Ne? Vidíme. Jestli tohle to není znamení, tak už nevím co. Liška trojková a zebra pětková. A potom ještě takové hezký svíčičky jsme sehnali. Že nechtěla jsem svíčku trojku a pětku, ale happy birthday se mi líbí. A kočičky se mi taky náramně líbí. A taky jsme v Albi objevili portál. Což jsem si myslela... No, já jsem si myslela, že to není jen tak sehnatelný, ale zjistili jsme potom, že to relativně sehnatelný je. A to, co mi to ještě předtím udělalo strašně radost, je, že to bylo v akci. Ale zjistili jsme, že všude to je takhle, takhle levný teďka. Asi vyprodávají poslední kosy. Ale to nevadí, je to prostě další herní deskovka do sbírky. Takže, ale rozbalovací nesmím, protože ji mám jakože na zítra k narozeninám. Prej. Další fail, teď na mě spadla naše zástěna. Ale spadla ta, který zrovna Honza přesazuje kitky, protože jsme zafailili s těma ze semínek, takže teďka koupil rovnou jako bylinky hotový, ale jak se nám na to teďka spadlo ta... spadla zástěna. Spadla na to zástěna, takže tady ty to sice přežili, naštěstí, protože tady ty zrovna zasazuje, ale Meduňka a Máta jsou takové jako polámaný, no, tak... Dostali to, No, tak to, co se nedá asi zachránit, tak půjde do čaje rovnou. Tak Máta to docela schytila, tohle teda bohulí, ale ne zlomený a dva z toho stonky byly teda jako zlomený, takže tady to na něco ještě využiju a tady to děláme teďka si pitíčko. Tady Honza naplňuje košek, koukám. Ježišmarja, to je bohina, toto dáno. No a tak dělá směs hlíny a písku. A tady připravuju meduňkový čaj, no. Ta meduňka to schytila trošku méně, ale
Snad se trošku rozrostou ještě. První tři rostlinky dostaly domov. Tak schválně, který z nich to vydrží. To je pasta pro oči. K tomu olivový chlebík z Lidlu. Výborný. Takový cute nádobí jsem objednávala na Bonami. Tohle s tou podmínkou, že to bude pro naše jedno budoucí dítě, ale do té doby na tom budeme mít dobytky my. Tady se někdo pustil do Death Strandingu. Taká hudba mi tam pustila. To je asi intro teda teprve teďka, co? Ne, tak jsem v prologu. Ne, titulky už tam jako byly, ale teď jsem po prologu. Nesu tu svou matku do spalovny. No. Jo, to je přesně hra pro tebe, lásko. Tak to. Ale vypadá to hezky, tak hezky. No, jako to prostředí vypadá fakt hezky, no. No, že to bude takový jako divný a repetitivní. Akorát divný pro tebe. A divný, pro mě, super. Donesli jsme dort, který bude muset spořádat dost možná sami s Honzou jenom, protože nakonec jdu nemá čas. Ale koukněte na to. Koukněte na to. Ty kráso, kombinace. Jahodovej. Tohle předpokládám bude sladká brambora, ne, to bude možná to mango a jablko a tady to sladká brambora, jedno z toho, ale vypadá strašně roztomile ten dortík vypadá. Když toho je strašně moc toho dortu, ty to nedáme, já potřebuji se s někým podělit, to jsem nečeká, že bude takto velký, sakra. Ten dort vypadá božsky, líbí se mi, jak je to na tři různé části. Strujem se podpálí. Happy birthday to you. Jsi se mnou, ne? Já si mám zpívat. Happy birthday to you. Happy birthday, Kateřina. To je smutný. Všechno má dělat takový to. Happy birthday to me. Ne, co se to stalo? Čička domňuka. Ne, jsem s ní jenom trošku hybla, ani jsem to pořádně nesfoukla. Výborný byl ten dort. Šláčkový teda jak svin, což je třeba věc, co má radši Honza než já. Šláčkový dorty, ale musím říct, že mi chutná, byl mangový. Tohle to je, dalo by se říct, asi hlavní dárek na rozměn. Tada! Ty to jsou mangy. No, či to jsi z toho vydnala zatrčet. Do toho se asi úplně netrefím teda. To se nečeká, že to bude tak malinkatý všechno, že se to vyjde do tak malýho, ale ono v podstatě jako co, no. Jsem si nějak, ty králu. Buď prostý. Jsem si nějak natáhnout to tětivo prý nebo co asi. Vzhledově i luk krásný. Je teda mnohem lehčí než ten, se kterým jsme cvičili. Dneska je venku úplně nádherně, slunečně, letně, konečně. A já tady chystám oběd. Taky relativně lehký, jednoduchý. Tady trošku pomáhám. A dezertíček, jahody s tvarohem a cukrem. Jem, jem. Je to těžký, máte auto? Se mě ptala paní zásilkovně, když mi předávala tyhle ty balíky, který jsem táhla pěšky. Asi 500 metrů, kolik to máme. Bolí mě ručičky, juky. Fuj, ještě tam je teplo navíc. Okamžitě to trápí. Pořídila jsem mě a mamče podtácek z achátu. Takhle hezky na stole, kdo bude patřit. Jenom ho zajímají hry, tyjo, nic ního nezajímá. Už mi to vytahoval. Flow shelter, deskovku jsem pořídila. Jsem chtěla jenom ukázat, teď si to můžeš prohlídnout. A potom rozšíření, to už není vložení jako jenom pro mě. Rozšíření pro hru Bunny Kingdom, kterou jsem kupovala k Vikince a vzhledem tomu, že se to furt pamatuje, že to ještě, že jí chybí a že by to chtěla, tak jsem dokoupila tohle rozšíření s úžasnýma králíčkama. Koukám, že tam je nově fialový, ten tam nebyl, tak to se o něj všichni budou prát teďka. A tohle vypadá božsky. Už se nemůžu dočkat, až Vikinu překvapím. Kurva, to je těžký. To je těžký, to je pořádně masitá hra. Plyšová hlídka. Look at this. Tohle se vypadá fakt úplně božsky. Se těším, až budeme mít jednou velikánskou sbírku všech deskových různých. Tak rozhodnu to. Tohle ta krabice, ještě nerozbalný her, pojede s námi roztrupek. A tady ty nerozbalu z určitýho důvodu. Tady to nechci rozbalovat, protože to si ještě musíme říct pravidla a budeme to nechat ve strupčících, protože to je ta legacy hra, která potřebuje, aby stejní hráči optimálně vždycky pokračovali každou tu další seanci herní. Tam to jsou samozřejmě, to už jsem ukazovala, to jsou to rozšíření plus nová hra pro Vikinku. Kostkový bengy, který jsem teda pořídila nedávno, ještě jsem je teda nejbalala, tak třeba to můžeme vyzkoušet. Pro kolik je to hráčů? 3 až 8, to se bude hodit, když nás tam bude víc teďka. Jo a teda ty krycí jména.
disneyovský tam taky vezmu. Já jsem tady trošku zadělala při předávání kimči, na který se přiznám, že jsem trošku zapomněla. Nechala jsem ho fermentovat rozhodně díl, než by mělo správně bejt, nebo respektive podle toho receptu bejt. Zjedný to ochutnám, bych aspoň jako měla představu, jak se to podařilo nebo ne. To zelí bylo dost hodně nasolený, takže já doufám, že to pomohlo, aby se to jako neskazilo a že se ta chuť rozležela. Furt je to hodně slaný, rozhodně výrazněji než třeba z obchodu, takže opravdu, jak jsem to nechala díl lohovat soli, tak se na tom trošku projevilo. Na to, že jsem ho v podstatě zazděla, dvakrát na ně zapomněla, jednou s tou solí a jednou s tou fermentací. Tak si myslím, že dobrý. Taková hezká sbírka roztomilých her. Přesně tak, já jsem roztomila. Samozřejmě. Si o tom budeme se teda zbalit, ale asi dneska ne, dneska jdeme slavit mamčina rusky. A od kdy tady mám vort? Jsme tady nechávali, aby jsme toto... Já jsem byla v Anglii. No tak to se s námi musíš zahrát, to je dobrá hra. To je dobrý, to nás s tím bavilo. No, tak snad mi to už nikdy nevrátí teda. Daň chodí, já tě podám. No, on toto je bych tam nedal. Je to vodka. Já nezvládla bych to. Ivane. Smažený mastný. Když tady taky mám smažený. Ještě to mám dneska profesionální kadeřnici vikinku, protože už jsem si málem strkala na sebe barvu ve smyslu nejdřív jedničku, pak tam dám dvojku na hlavu a pak tam dám trojku, ale ono se to mělo promíchat dohromady. Jdu si moje zesvětlené části blondětý obarvit na růžovo, protože se mi to nelíbí prostě, takže budeme zrůžovět. Já jsem si uvědomila, že jsem ani neukázala vlasy, jak jsem je měla předtím, než jsem se takhle pomrvila, jo. Měla jsem je teda zesvětlený, nějaký blondětý melírový zesvětlení jsem měla a teďka jsou takový trošku zrzavý, protože jsem si nevšimla, že v barvě růžový byl peroxid. Co nejde to bude sbírat? Takže peroxid mi změnil barvu mých originálních vlasů na zrzavou a do toho mám růžový melír, takže... Jo, tohle, to mám sbírat. Ještě, že mám home office. My máme miminko. Miminko máme. A miminko. Ne, neplakej. Ježíško, neplakej. Já mám jeho barvu, já jsem ho máma. Takovýho jídla já z toho skonec nemůžu. Teda respektive můžu, ale neměla bych. Který? Ten bosky jídle, že na to kapená ty dvorky. Nevadí. To je hezký. Už to svouklo něco. Poslední minuty statného Akima. Agresor. Piranie. Tohle nedopadne. Tady bude krev dneska. Čau. Hodnej. Akime. Let's go ahead. Sásky, uzavírejte. Tak kdo vyhraje? Vsi zápasy. Sázu na Akima. Já myslím, to je se na ní lehná, já to. Je na něj velký kurz totiž. Na mě ne. Vypadám teďka jak hrozná písečka, ještě s těma brýlema. Každopádně segra s přítelem a s mým přítelem už odjeli. A já jsem se rozhodla, že tady budu ještě 2 dny pracovat z domova. Odsud domova, ze Strupčic. Takže taková pohodička nezvyklá tady nastala. Rozležela jsem se tady na dece melounový společně s knížkou od Stéry, do které se teďka pustím. A doufám, že aspoň něco přečtu, protože teďka s tím čtením mám fakt velký problémy. Vůbec teďka nečtu. Věřím, že tady to by to mohlo zlomit. Ještě bez brýlí, pak se připadám jako písečka, ještě s tou barvou. Když ona jako na různém světle má různou barvu, tak mi třeba na kameře úplně tolik nevadí. Občas na fotkách mi teda přijde úplně příšerná. Fakt jako zrzavo rose gold, my tomu teďka říkáme, že mám rose gold i vlasy, tyjo. Jak jsem byla posedlá rose gold, tak teďka mám fakt jako rose gold vlasy. Každopádně strašně příjemný oslavný víkend, byla tady kámoška ještě s dcerou a svým přítelem a vlastně jinak to bylo celý pojatý tak jako rodině, hráli jsme nějaký základní deskovky, ale jenom pár, ne moc, spíš jsme kecali, doháněli všechny ten ztracený čas, co jsme zazděli během korony, zároveň jsme si dali
kolotoč, takže pinče jsme hráli. Grilování probíhalo, když já jsem moc jíst nemohla, protože mám zase problémy s tím žlučníkem, takže vždycky jen tak jako trošku testovat, jestli náhodou mi to neudělá špatně, protože první den, co jsem přijela, tak se mi teda udělalo hodně zle, takže jsem nic nemohla a druhý den jsem se tak jako dávala pozor a jsem to zaťukat, zatím snad dobrý. Musím teď jíst 3 dny, když už je mi 35 a musím teda trošku hlídat, co všechno do sebe stláskám, prostě nemůžu to brát jedno přes druhý. Neděláme to dobře vůbec. Ty jo, vydržela jsem to hoďku. Ono jako sice tohle je strašně krásný a tak, ale ta země prostě už není pohodlná pro 35-tníka, přestože je to tak v krásném prostředí. Hádejte, koho dneska propustili z nemocnice, protože nebylo místo. Ne, že by mě extra nějak chtěli pustit, chtěli to udělat asi až za 2 dny, ale vzhledem k tomu, že tam nabírali pacienty jak na běžícím páse, jenom 3 dneska během dopoledne, co jsem tam ještě byla, tak prostě neměli na výběr a takový ty míň akutní případy museli pustit ven. Každopádně vlastně mě teďka došlo, že lidi vůbec nemají tu časovou linku, protože jsem foťák nechala doma. Každopádně story time a moje rozpíchaná ruka, která se z toho asi v životě nespamatuje, je druhá je rozpíchaná. Bych jenom doplnila střípky minulýho týdne a možná trošku i předminulýho. Nevím, jestli to bylo úplně náročný slavení jako takový, ale prostě to odneslo moje zdraví. Tak se tak stříhám narozeninový vlog a zjišťuju, že mi tam chybí část záběrů. Nevím, kam se poděli, vůbec jako nedokážu to dohledat, nevím, jestli to je koruptý nebo cokoliv, ale prostě mi tam chybí story time, který jsem tam dělala o tom, jak jsem byla v nemocnici v Chomutově se zánětem žlučníku. A úplně nevím, jak to pořešit, jestli to mám teďka jako dotočit a vstrknout to tam a asi jsem se rozhodla, že to udělám takhle, no. Takže chybějící záběry, už ani nevím přesně, co tam přesně bylo popisované, jestli to bylo víc detailnější, takže teďka to je mu jenom tak jako stručněji, ale aspoň, aby to mělo tu kontinuitu příběhovou, ty vlogy. Vezmeme to hezky od začátku. Začalo to už někdy v roce 2020, kdy vlastně vlogy z toho nevycházely, ale měla jsem tam určitý zdravotní potíže, které začaly prvním nezdařeným těhotenstvím, tak jsem začala mít potom nějaký problémy, co se týče zažívání a žlučníku, kdy se mi objevil na konci roku poprvé žlučníkový záchvat. Teda tenkrát jsem ještě netušila, že to je žlučníkový záchvat, spustilo se mi to po nějakým burgeru česnekovém nebo po bramboráci, teď už nevím přesně, jak to bylo. A ve své podstatě jsem měla teda 3 záchvaty relativně v rámci 2 měsíců po sobě jdoucích, a kdy vlastně jsem říkala, jakože potom ještě jednou se mi to stane, tak už pak půjdu k doktorovi. Jenže od nového roku 2021 jsme nasadili takovou tu očistnou dietu Whole30, kdy jsme prostě nejedli nic zprocesovaného, žádný cukry, nic prostě. A opravdu se mi to zažívání upravilo ve smyslu, že jsem to neměla, že jsem to neměla s tím problémy strašně dlouho, v podstatě až do svých narozenin. Přisuzuje to teda kombinaci krtkové dortu a potom vlastně za to může dost celá i ten korejský dort. I když jsem neměla moc těch kousků a spíš jsem se to snažila rozdat, tak to bylo strašně šlahačkový a já celkově ani ty šlahačkový dorty zas tak nevyhledávám, takže to pro mě byla velká nálož šlehačky tučný a to ten žlučník prostě neustál, takže ve chvíli, kdy jsem měla poprvé zase ten žlučníkový záchvat, tak to bylo u Aury s Encíkem. To bylo takový nepříjemný ve smyslu, že jsem tam měla 1 skleničku vína, oni mi potom do těch lékařských zpráv dávali, že spouštěč byl alkohol. Já si myslím, že po té 1 skleničce bílého vína to opravdu nebylo, bylo to spíš kombinace toho tučného šlehačkového dortu, kdy prostě to už moje tělo jako odmítlo. Tam je teda bohužel u Aury a Encíka chytlo chpest, od té doby jsme se neviděli. Protože jsem šla zvracet k ním na záchod, abych si ulevila, což i pomohlo. Já jsem potom už teda nic moc nejedla, bála jsem se všeho a ani jsem nepila, jenom nějaký čajíček, ale pomohlo mi, ono to, já jsem to prostě vypozorovala u těch předchozích záchvatů, že mi pomohlo prostě vyzvracet to, co měl problém žaludek nebo ten žlučník natrávit, takže jsem se vyzvracela a bylo mi fajn a normálně jsem fungovala. A to bylo někdy ve středu, si myslím. Pak si myslím, že to bylo dobrý, ale myslím si, že jsem měla další záchvaty v pátek, kdy mi bylo blbě, měl pro mě přijet tačka tenkrát, že jsem se měla přesouvat do Strupčic, takže vím, že jsem zdržovala, protože jsem na tom nebyla dobře, byla jsem zvracena na záchodě, ale zase pomohlo mi vyzvracení a byla jsem relativně OK. Během večera se mi ty bolesti prostě vracely, takže jsem chodila ustavičně zvracet, ale byl to prostě víkend oslav. Já jsem
to měla dost zkažený v tom smyslu, že jsem skoro nic nejedla, skoro nic nepila, jako fakt, jako jestli jsem si dala třeba kolu a možná jsem si jako na přípitek tak jako ťukla. Měli jsme šašlíky, který jsem měla asi jeden kousek masa a potom jsem měla jenom zeleninu. Prostě jako měla jsem fakt velký strach, že se mi to bude vracet a ten víkend byl docela fest, že jsem měla jakoby bolesti už častěji. V neděli večer mě to ale sklolo, Honza už šel domů do práce, druhý den měl jít a já jsem byla z home office, takže jsem zůstávala díl ve Strubkách a vím, že mě to zasáhlo fakt jako fest tu neděli, že to bylo nejhorší, že jsem se tam choulala, brečela, takže já už nevěděla, co se mnou, takže jsme říkali, tak půjdeme na pohotovost, já říkám, ne, to vydržím, to prostě přejde, dal mi nějaký obklad. A tím se to zahnalo, takže jsem to dál nějakou neřešila a druhý den jsem normálně pracovala, jako, nebo respektive začala jsem pracovat z home office. Ráno jsem měla asi jako jeden suchý chleba a nějaký jako čaje a to je všechno, ale už v průběhu toho dne, toho pondělí, už jsem cítila, že prostě to není dobrý, že cokoliv, co sním, tak už mi to spouští. Že předtím to bylo opravdu, když jsem snědla něco masného nebo něco strašně tučného, tak se mi to spustilo. Teďka už to bylo prostě intenzivně, se to vždycky vytratilo, když jsem si dala nějaký Algifen, ale zase se to vrátilo a nebylo to příjemné. Jak jsem říkala, tyve, tak já už půjdu prostě k tomu doktorovi, domluvila jsem se s vedoucí, že prostě se odpojím, že to nedávám a ségra ještě tam byla tenkrát Vikča, rodiče byly samozřejmě už v práci a Honza byl taky jako v Praze v práci, ale Vikča byla tak hodná, že mě vzala prostě do nemocnice, do Chomutova. No, tam to bylo žhavý, ve smyslu, že jsem šla, bylo asi půl druhý, jako než jsem se tam vypravila, nebo než jsem se dostala na řadu a než prostě jsem si v hlavě se sumírovala, že opravdu jako k tomu doktorovi potřebuji, což ještě bylo tenkrát vtipný, že jsem chtěla jít ke své praktičce a praktička mi řekla, že bohužel, že vzhledem k tomu, že nejsem objednaná a už bere jenom objednaný lidi na preventivní prohlídky, tak mě nevezme. Takže od té doby jsem změnila praktičku. Ale to není hlavní bod toho dne. Důležitý bylo, že jsem šla teda do Chomutova na chirurgii. Tam byl nějaký relativně mladý doktor, který mě teda jako prohlídnul, pomačkal mi jako břicho, že jo, dokonce mi jako tak jako rektálně prohlížel, prostě strašná zábava to byla. V tu chvíli mi zabral Algifen, takže mě to ani tak extra nebolelo. A dostala jsem docela zjeba od něj, nebo ne zjeba, ale prostě bylo taky nepříjemný ve smyslu, že mi říkala, a víte o tom, že tady jako řešíme akutní případy a jako operace a podobně. A já úplně tam byla taková jako, no, trošku jsem pochybovala o tom, jestli mě to teda tak bolí, jak jsem si myslela, protože jsem jako v tu chvíli mě to nebolelo. Říkala jsem si, tyve, teď jsem přišla tady to je na chirurgii, na pohotovost skoro a nic mi v reálu není. Což mi tak jako naznačoval ten doktor, že prostě tam nic nevidí, že to bude prostě asi nějaký buď jako žaludeční vředy, si myslel, anebo možná jako že od žlučníku, ale prostě nevidí tam nic prostě, co by vyžadovalo jeho akutní pozornost. Proč jsem nešla praktikovi, se mě ptal, tak jsem říkala, že praktik mě nechtěl vidět a tak jako jsem to popisovala. No prostě vzal mi krev, vzal mi moč, udělala ze mě úplnou jako fňuknu a já jsem tam šla vyloženě fňukat ven před nemocnici, jsem tam vrčela říkat, cítila jsem se hrozně, jakože že jsem fakt k tomu doktorovi šla úplně zbytečně, že mi nic jako není. Vím, že jsem to jakoby všem volala, že jako hot mi asi nic není, že jenom přeháním, že mám asi nízký práh bolestivosti nebo co, ale po té hodině, co se čekalo na výsledky, já jsem čekala někde venku a v podstatě ani neuběhla hodina, já jsem prostě nechtěla být v čekárně, ani neuběhla hodina a už mi volali, paní Pavlušová, kde jste paní Pavlušová? Byla změna doktorů, už najednou tam byl doktor na pohotovosti, no a teď to bylo jak nebe a dudy, protože ten druhý mladý, ten už měl výsledky krve a asi byl čerstvý takhle do nové služby, takže se ke mně choval úplně jinak. Rozhodně jsem se nepřepadala, že bych obtěžovala, ale problém byl, že ty výsledky byly špatný. Výsledky byly hodně špatný, přišel se na mě podívat i primář, myslela si, že jako mám žloutenku původně, tak z toho jsem byla jako, říkala, ježišmarja, tak nejdřív jsem měla žloudeční vředy, tak teďka mám žloutenku, jako co s tím. No prostě ty výsledky krve dopadly hodně špatně. Původně jakoby tam mi pomačkávali zase břicho, jakoby primář,
Dokonce ještě mi tam někde mačkal někde ve spodku, mysleli se, že mám podezření na slepý střevo, ještě ke všemu, tak já už jsem fakt nevěděla, co mu je, jako, protože jsem si původně fakt myslela, že to je žlučník, ale vzhledem k tomu, že mi řekli žloutenka, že mi řekli vředy a že mi řekli slepý střevo, tak už jsem fakt netušila a že se mě tady musí nechat, prostě okamžitě, že se mě tam musí nechat, že mě budou hospitalizovat, že nemůžu jít domů a s tím jsem nepočítala, že jo. Já jsem myslela, že prostě jenom mi řeknou, hele, máte tam něco, vemte si tohle a potom budeme to řešit nějak dál, budeme nějak rozpouštět kameny, nebo něco jsem si myslela, že v tomhle smyslu to bude. Takhle to úplně nebylo. Zrovna se mě teda přijali, měla jsem teda nakonec akutní zánět slinivky, kdy vlastně ten problém s toho žlučníku se vlastně rozšířil a vznikl mi tam zánět a to už je opravdu jakože i nebezpečný, že to, na to se i umírá, tak. Takže si mě tam nechali, v podstatě jsem v nemocnici ležela asi týden, byla jsem asi nejmladší žlučníkářka, co tam dost možná měli. Zjistili mi teda kamínky ve žlučníku a v podstatě jako po dvou dnech, co jsem tam ležela bez jídla a bez ničeho, tak mi doktor prostě jako na férovku řekl, no a potom až to bude v pohodě, tak si to necháte vyoperovat, prostě jako na tvrdíka. Já jsem si myslela, že se to řeší nějak neinvazivně, že prostě nevím, budu chodit na nějaký ultrazvukový, nějaký tříštění kamínku, nebo že se to prostě nějak rozpouští a podobně. Ne, prostě, že tohle to není žádný východisko údajně podle nich a že jediná varianta, jak prostě se toho ne definitivně zbavit, furt jako by můžete s tím mít problémy, ale že prostě jediná varianta, kterou mi nabízeli, která by to měla řešit, je odstranění toho žlučníku. Z toho jsem byla teda úplně jako vyřízená, protože jako jsem nechtěla, aby do mě bylo řezáno, že jo, tak jako co se dá dělat, teď už se do mě řezalo znova, takže to už vůbec jako. Ale jenom abych to dopověděla. Týden hospitalizace, v podstatě první 3 dny nebo 4 dny bez jídla, absolutně jenom na kapačkách, naprostá skvělá záležitost, doporučuji všem, jako je pravda, že jsem v té nemocnici zhubla asi 3 kila jenom z toho. Pak je následováno, nějaký suchary jsem měla, měla jsem toho plný zuby na konci, furt jsem spíš spala, na konci jsem hodně četla, díky tomu jsem přečetla celou knížku z Terry, ten první díl Arily, díky tomu, že jsem byla hospitalizovaná v nemocnici a těšila jsem se strašně domů. Fakt jako to bylo nehorázný, v každý den, obden mi tam vlastně, neměla jsem 2 dny po sobě stejného spolubydlícího, vždycky ho buď přenesli na jiný pokoj, nebo ho propustili, nebo nevím co se tam ještě dělo, už si to ani všechno nepamatuju, jak už je to prostě dávno, ale bylo to taky jako funny ve své podstatě, ale zároveň už bych si to nechtěla úplně zopakovávat. Krom toho to jídlo potom, po zavádění zpátky jako normálního jídla, to bylo něco tak neskutečně hnusného v té nemocnici, to už lepší byly ty suchary upřímně. No ale musím teda říct, že to nakonec dopadlo OK, potom jsem srovnou měla operaci a to už asi myslím, že ty záběry budu mít. Takže tohle to bylo jenom tak jako shrnutí toho pobytu v nemocnici. Po týdnu mě teda propustili, pak jsem měla nějaký, nevím, jestli jsem šla rovnou i do práce, už si to ani nepamatuju. Vím, že po té operaci ne, tady potom, nevím, asi jsem si možná dala ještě zbytek týdne voraz. No a snažila jsem se prostě, změnila jsem praktika, jo, to je pravda, změnila jsem praktika. Skvělý ho mám teďka a od té doby bojuju s různýma jinýma zdravotníma potížema, ale tohle to byly teda ty první, co se mi tak nějak jako, co to teď nějak odstartovalo se to ještě v tom 2020 se to odstartovalo, no, ale čím jsem starší, tím víc se mi to tělo rozkládá, musím říct. Ty jo, takový obří řetkvičky z obchodu, nejsou domácí. Z Globusu, ale to jsou pořádný řetkve. Ani nevíte, jak jsem nadšená z toho, že už nemusím jíst nemocniční stravu. Tohle je grilovaná ryba, ale zapomněla jsem její název. Byla nějaká bílá. To je mi jasný, že ty nic nevíš. A k tomu teda spařený špenát se šampionama a řetkvička. Musím si hlavně hlídat, abych se nepředspávala, protože to by mi mohlo dělat blbě zase. Tak podle nákupního seznamu je to butterfish, ale nevím, co to je v češtině. Jsme se trošku zase rozjeli se switchem a pořídili jsme si v akci, v JR switchku měli ty Labo kity, Nintendo Labo ve výprodeji v podstatě, ne a v akci, asi spíš výprodej než akce. Ale pořídili jsme VR kit
dokonce dva VR kity. A zjistili jsme, že k tomu nemáme ten základní VR kit, takže máme dvě rozšíření bez. Už se neprodává. Přesně tak, už to nikdy tady není, to se musíme to někde pořídit, nevím kde. Potom nějaký samolepky, cute to. A ještě pozor, aspoň jeden set, který se dá aspoň použít. A to je ten první, jestli se nepletu. Jo, multi-kit, to ikon jednička. No, jak tam je rybaření, hraní na piano a brouk. Ještě nějaký domeček, nebo co? No, a ještě tam jsou dvě, kterým jako docela zvažujeme, jestli si to pořídíme nebo ne. Já mám tendence trošku možná, jo. No jasně. Honza, nevím. Robot. Nemáme to sice kam dál. No, nebudeme to mít kompletní, chybí nám ten VR. Ale měli bychom to kompletní, jestli se pravda, že to asi budou uzavírat, že už ta podpora toho není, ale přece jenom. Blbý je, že... Ještě ten robot a to je auto, to je žíň, ten volá. Blbý je, že se nám tady úplně nevejde, ale už jsme se o tom stihli pohádat, dobrý. Ten neškavej, to rozbalí za mě. Já tady čistý ten stůl. Relativně. Pravý důvod, proč jsme jeli do Strupčic. Jako pozor. Máme tady novou vychytávku. Máme tady jacuzzi. A co to tady to blikavý uprostřed mám, že to máme jako romantika. Ne, to je to Vikinka koupila diskokoule a můžeš to takhle mačkat. Jo. Mini z toho. Jo, jasně, já jsem viděla někde na Instači. No a vidíš to a máš to spodní. A já už počkám. Ty bláho, úplně nám skoro od... Ty bláho, skoro nám odcházely banány. Tohle to jsou tři menší banány, které byly málem zkažený, že jsem je nestihla spotřebovat. A tak jsem je včera vidličku jenom jednoduše rozmačkala a dala jsem to přes noc do mrazáku. A je z toho poměrně dobrá zmrzka. Tak dobrý. Ale teda asi je základ, aby ten banán byl opravdu už skoro jetej, takový hodně tečkatej. Domácí násilí. Kráso. Já teda mám taky, jo. Ale já jsem docela srababa. Mě to, když to poprvé ten look blbě trefil, tak jsem toho nechala. Honza chtěl vystřílet prostě celý šípy. No, protože jsme si koupili strašně špatný chránič. Na to musíme koupit novej, na ten look. Dneska máme totiž rande, Honza má svátek. Já jsem teda byla na poliklinice, domluvila jsem si termín na zákrok, který mě čeká v podstatě za měsíc a kousek. Takže se s tím musím psychicky srovnat. Každopádně teďka na čerstvém vzduchu do kopečka se trošku zapotím, je docela dusno. Teďka byly dva dny velký bouřky. A pak pojedeme na bobovou dráhu proseckou. Sjedeme si to párkrát. Tak evidentně bobovka v provozu. Prosecké skály. To jsou... A kousek nad tím je vyhlídka. Jdeme na proseckou vyhlídku, tamhle přímo. Oh yeah. Nikdo tady není, to je fajn. Proč nevyrazit na výlet ve čtvrtek v jednu? Tak co poznám? Poznáme Žižkov. Tamhle, počkej, ona teďka není vidět za těma strojama, ale tam byla O2 Arena. Tamhle je Vítko. Tamhle vypadá to jak nějaká jak nějaký ta kupole. A není to na té Palmovce ta kupole? Co tam je taková ta? Já ani nevím, že na Palmovce nějaká je, ale zřejmě asi jo. Je trošku jakoby nad tím uzlem tramvají. Podobný pinčesový stůl jako doma. Asi v podstatě. Chtělo hodit někam spíš jako sem, do prostřed, než takhle jako blbě do toho. Náhodou, je to docela hezky ve stínu. Ale opravdu asi ztrátovost míčku bude značná. Moc hezky, jak tady je ten průchod, tak to tady lemujou ze stromy. Chrání nás. V reálu je to víc takhle tmavý. Huhuhu. Kisku, jdeme na procházku. K Honzi mamince. Mým milovaným Cozy Grove byl teďka update, který to úplně převrátil z hůru nohama. Přidal tam tady ty čilný brouky, které se dají lovit. Se to zase zaseklo, se to evidentně ukládá. To je furt nedořešená věc u téhle hry, ale nevadí. A v podstatě sice ještě furt nejsem na konci,
ale už se pomalu blížím. Aori dneska měla koncert, na který přijel i Dirt s Aním. A já přesto, že jsem měla dneska práci, tak jsem se ještě dala večer dokopy a jdu je tam, nemusím se úplně překvapit, a o mě tak jako na 50% tuší, ale jdu se prostě na ně mrknout, snad ještě stihnu, teda už není moc v času. On za mě je nádobí, takhle na to asi tlačí, nebo já nevím. Ty jsi měl materiál. Já ho zabím. No, materiál v bruku. Já jsem taky unavený materiál z tebe, tohle jste ze včerejška rozbitý, tohle jste rozbil to včera. To je moje vina, ale tady tohle to není moje vina. Včera říkal, že máme přeplněnou tuhle tu polici, že nám spadne, že musíme vytřídit nádobí, tak s tím začal. Já jsem. Lásko. Brouku. Moje byla oblíbená miska. Máme taky oblíbená. Ale to je z tý černý a to je jako podivu v pohodě. Tak takhle velký bubliny jsem ještě neviděla. Každopádně můj přítel se pochlapil a tím, že mi rozbil dvě ty misky, tak pořídil tři nový. Krásný, vybraný a doufám, že nejsou teda rozbitý, že to zvládlo tu cestu. Jak peněz to stálo? Takových peněz. Ani nevíš, co ve mně má. Vím, lásko, vím. Já se k tomu musím pěrusem. To chci, abys toho dělal do toho vlogu. Tohle je nádhera, tohle se mi taky strašně líbí. Mně se to líbí, tady to jako, že to vypadá rezavě. To jako fakt made in Japan, jo? No, teď proč myslíš, že to je tak drahý? Ne, to není drahý. To stojí 4 kila. A teď mi před chvilkou říkal, že to bylo drahý. No tak dohromady to bylo drahý. To je hezký, no. To krásný, ta říce je krásná. Tak jak dlouhým, že by myslíš, že si to rozbije, až to bude mít. Záleží, jak často budeš mít nádobí. Jak ho vydrhnou. Dneska máme volný den. Venku je teda strašný teplo. Vidíme se u vody. Nevidíme se. Přišli jsme si dát kofolu k vodě. Je takhle ve stínu u vody, to příjemně fouká, tak se to dá přežít, ale na sluníčku je fakt teplo. Trošku fail. Jsem si myslela, že jsem tady našla jahůdky lesní. Byla jsem z toho tak nadšená, že jsem je tam obrala a těšila jsem se na ně. Až do chvíle teda, kdy jsem dala první do pusy, rozkousla a zjistila jsem, že to vůbec nechutná jak jahoda. Pak jsem se na to podívala pořádně, že to fakt asi jako jahoda nebude. Protože takhle, no, když se na to teď koukám pořádně, tak to rozhodně nevypadá jako lesní jahůdka. Do prčic. No, tak jsme googlili, co to jako je. To vypadá jako nějaký duchjesná indika. Vypadá to jako, no, to je přesně ono. No, zase je to kulatý, to je to zase úplně kulatý. Ne, to je to ono, s takhle s vylezlejma těma. Nějaká duchjesná něco, což je slightly poisonous. Já jsem se nechtěla rozdělit s Honzou. No jako nechutnalo to jako jahůdky, proto jsem to jako vyplivla, ale rozkousla jsem to rozhodně a možná něco zajelo do kriku. Úplně jiný, ty vole. Je to trošku podobné. To jsou jahůdky, ty vole. Tady ty semínka venku, tady nic, ty. Ale já jsem koukala jenom jako, že to je červený a že to tam rostlo. Jaký to má listy? To je tam ta druhá. Co vypadá? Je to ono. Jo, je to ono. Tak tohle papat nebudu, když pozdě. Že to nejdřív potrhá, pak to vyhodí, to je takový zabiják. Já jsem to zasadila. Přírody, jsem to zasadila. Jahodka indická to je, ozdobná, půdopokryvná rostlina, která se svými listy a plody i způsobem růstu podobná jahodníku obecnému, přesně tak. Chutnalo to jak umělá hmota. Ne, její plody, ono mělo žádnou chuť právě, v tu chvíli jsem zjistila, jako, že je něco ozdobná, špatně. Jak jsem myslela, jako, že to je umělý hmota. Nízký popis, toxicita. Přestože se jahodka svým lesy způsobem růstu barvou jsou podí podobá jahodníku, zásadně se od něho odlišuje nedobrou chutí jahody. Zde je ale bez újmy na zdraví konzuma. Dobrý! Je zde ovšem riziko alergické reakce. Plodu uvádí téměř nejedovaté plody. Téměř! Nebezpečná může být dávka na 20 plodů bobulí semen. Po větším prožitém množství se podává i aktivní uhlí. Dobrý, ale není nutná hospitalizace. Já jsem měla jedno, vyplivla jsem to, nechcem poznat, že to není jahoda. Kdy jsi naposledy byla v nemocnici? Před 14 dní. Jo? Jo. Okay. A chystám se tam znova. Když nemůžem do Japonska, tak jsem si Japonsko objednala domů. Teda aspoň snacky japonský. Hromadu. Želej. Prostě milá pacička. Yeah. Melon soda. Sušenka. Taková ta klasická, to jsou prostě japonský prémiový snacky, který byly teďka na Pepe's Shopu.
želatinový Pikachu. Je to vidět, želatinový Pikachu. Ježiš, ta žvýkačka je tak prťavá. Je ale roztomilá. Ale prťavá. Melon panda. Ježiš, to vypadá úplně, že se to možná rozdrobilo, tyjo. Jsem si úplně jistá. A jsem, melonový příchutě zbožňuju. Roznový příchutě zbožňuju. Co to je? Jo, to je ta záložka. Jasně, to jsem chtěla Haničce. Tak, co tohle? Jo, další tam. Další rybka. Já jsem koupila vícká, oči to byla vidinky, že to bude malý. Počkej, tohle to jsem se nedodnávala. Co to je? Jo, to je dárek. Jsem říká, to vůbec nevypadá jako japonská věc. Luky ty bonbonky jsou rozkošný. Hodně rozkošný. Jdem dál. Jo, to jsou další želatinové pacičky. Tentokrát, ale melon se dá příchod. Mario čokoládový bombony. Honza ještě vidí, že zabije. Jo, tohle je Mario DIY kit na želatinové bombonky. Můžete si tam udělat Marie. Můžete si tam udělat cestičky a tak. Jo, to bylo to curry. Pokémoní. To bude podle mě Kentus, ale tak uvidíme. Tohle co jsem chtěla, že tam byla lištička. Upřímně, už se nepamatuju, co to... Jo, to byly moči. To byly moči a byla tam lištička. Já jsem mi strašně líbila. A tam je opička. Jsem se nevšimla. Další pokémoní tým. Ale tentokrát to jsou želatinky malinký. Jo, ty jsou rozkošný. Rozkošný malý želatinky. Žele úplně zbožňuju. Jo, tady to jsou pandí sušinky. Tohle je... Jsem se vzpomenul, co to bylo. Zní to trošku jako... Rozsypaně, ale ty jo, nevím, co to je. Nevím, nemám zdání, něco s Pikachu. Melon soda, takový zelený, jedovatě zelený pitivo. Potom zelený čaj, ale takový ten japonský, takže v podstatě neslazený. Tadá! Jsem dělala nákupáska. Sračičky. Díky sračičky. A když už tady máme, tak ochutnáme a Honza teda po pár korigacích vybral tady tu melon soda v příchuť rybičky. Není tohle taková ta klasika těstová, je to spíš jako sušenka, tvrdá, suchá, která bude mít nějakou náplň. Nezničilo se to. Je, tady z té strany je víc zelená, tady je taková víc bílá. To je hustý. Takový hodně umělý, co? Je to chutná. No. No je to taková suchá sušenka bez chuti, taková spíš až slaná je. Nahoře. To mě třeba chutná jak čokoláda a Aero. Ne. No je jak takový ty... Ne, chutná to jak třeba takový ty... Marshmallowy nebo něco takovýho. S každým dalším kousnutím je to chutná trošku víc. Je to taková divná směs, takový... No, mě tam trošku vadí taková ta pachuť na konci. Ale hlavně to, jak se to snaží evokovat ty bublinky. Opravdu jako z meloncody, protože to má příchuť tý meloncody. Což je v podstatě bublinková limča. Tak je to zvláštní. A to je konec příběhu.